jak jsem se právě dozvěděla, tak vlastně tady v Praze je strašně moc synagog, dobře zakovaných synagog, protože Hitler chtěl vlastně všechny Židy vyhladit a Prahu chtěl zanechat jako historické místo vlastně vyhynulého národa. Takže pokud chcete vidět něco z židovské kultury, určitě doporučuji Prahu. My jsme viděli několik těch synagog. Pojedeme vlastně, hledáme teďka kola, protože si chceme vzít kola a jet do Stromovky. Takže další reportáž ze Stromovky. Tak jsme si ukořistili kola, jak vidíte za mnou, mám ještě druhé. A vyrážíme do Stromovky. Nějaké planetárium. Wow. Tak jsme právě přijeli do Stromovky, je to tady krásný park. Jeli jsme na kole, ale po cestě se moc nenatáčela, protože je to docela nebezpečné. Zaprvé jsme jeli vlastně po kočičích hlavách. Takže ta jízda nebyla moc až tak zážitková a pokud tam nebyly kočičí hlavy, tak jsme vlastně jeli po stezce pro cyklisty, ale ta stezka pro cyklisty je přímo na silnici, kde jezdí auta. Není to jak v Německu, v Mnichově, kde to znám, že tam jsou vlastně na chodníku, jsou stezky pro cyklisty a je to docela klidné a bezpečné. Tady se musíte pořád dívat, aby do vás nenajelo nějaké auto, nebo abyste vy nenajeli na silnici. A občas ty stezky pro cyklisty najednou zmizí, takže jedete prostě po silnici. Takže opravdu opatrně, když pojedete po Praze, dívejte se, kam máte jet. Pořádně se držte kola. Je kolik leknínů, nádhera. Tak už sedíme a máčíme si tady nohy. Voda studená, ale osvěžující, protože je docela horko, 26 stupňů. Doporučuji, je tady fakt krásný na odpočinek. Tak jsme se dneska dostali nahoru sem. Nevím, jak se ta budova jmenuje. Tady paní nám může povědět něco víc o této budově. Nacházíme se na obchodu vodárenské věže Veledné, která byla postavena roku 1888. V 70. let 20. století fungovala pro dům dětí Prahy 7 a po rekonstrukci, která byla v roce 2018 dokončena, funguje pro všechny občany Prahy 7 jako komunitní centrum. A teďka teda funguje, jak tady vlastně jsem viděla, že je výstava, takže... Bývají tady v horním patře, jsou výstavy, funguje tady nově sousedská knihovna, která je na principu knihobudek, to znamená, že můžete si vybrat knížku, přinést vlastní, vyměnit, nebo také nemusíte, můžete si dělat kávu nebo si knížku prohlídnout na ochozu a dole potom je sál, kde se konají divadla
akce pro děti, koncerty. Tak my se jdeme podívat ještě nahoru. Jo. A teď nevím, paní mi říkala, co říkala, paní, že tam je nahoře? To bylo někde Jo, staré hodiny, takže nás tady pustila, aby jsme se šli podívat. A jdeme ještě teda trochu nahoru. A potom, že prý se dostaneme až ke zvonům, takže jsou zvědavá. Hlavně, aby jsme tady nikde nespadli. Je to tady trochu úzké. No, tam za mnou kolegyně už vylezá. No a ještě tady teda před náma cesta, jak vidíte, po žebříku nahoru. Je to tady krásné, podíváme se, jak tady je výhled, musím se dívat kam šlapu, abych tady nikdy nespadla. Takže tam vzadu je Pražský hrad ještě, se můžete podívat. Podíváme se, co tady. No tady ještě jednou ty hodiny. Padají pěkně. No. Tady tohle je pěkný jeví. No. Takže tady máme ty zvony, je můžete vidět, ale je tady tma, takže asi, ale jo, jde to docela vidět. Je to tady docela nebezpečné, není sem oficiální přístup, oni nás sem pustili jenom, protože točíme reportáž. Dobré, už stačí. Děkuju. Si můžete vidět vlastně, odkud jsme přišli po žebříku dolů. Je to docela strmé. Chrám svatého Vojtěcha a Víta. A pokračujeme tady dál zahradama. Skoro na Pražském hradě. Za mnou je nějaká krásná budova. Když se podíváte, část Pražského hradu. Socha. Krásný zem. Takže jsme na Pražském hradě. Dovnitř už se nedá, protože už je pozdě. Ale takhle to tady vypadá, na tom předměstí. Za mnou kašna, tam předtím byly, vlastně před hradem byly hlídky, policajti a vojáci. Ale takhle, abyste měli aspoň přehled, jak to vypadá na nejnavštěvovanější místě Prahy. Už tady ani není moc turistů, protože je zavřeno. Tam vzadu Pražský hrad. Tady máme zase vojenské hlídky. Vojáky. Zkusím je natočit. Noi siamo sotto la porta dei giganti, l'ingresso principale al castello. Tam vlastně hlídky. Střídání. V restauraci Bella Vista. Když se podíváte, krásný výhled tam na hrad a na Vltavu. Holky se tady za mě stydí, že tady vykládám do selfie sticku a to nevadí, ale je tady krásný.
Takže tam vzadu Pražský hrad. Tak stojíme před kostelem Nejsvětějšího srdce Páně a ukážu vám, jak to vypadá vevnitř. Vidíte, je to vlastně kousek od té Žižkovské věže. Tady za náma je ta Žižkovská věž. Vypadá hezky.